Zamknu si a jdu si. Ježiš, takových schodů. Já doufám, že jdu na ten vůbec. Hej, ty jsi měl včera narození, koupil jsem ti kytaru. Děkuju. To jsem vždycky chtěl kytaru. Dobrá věc. Wow, a taky pěkný žlutý pytel. Co mě vlastně je? Jej. To si to nemohl chytit, jsi takový hňup, proboha. Jej, taková škoda. Je. Taký pěkný pytel jsem mohl mít. Ukážu ti kouzlo. Nevadí. Říkám tomu, kloboučku hop. Dobrý, ne? No, dobré. Na začáteční koudě. Řeknu ti, taky jsi mohl koupit lepší auto než Renaulta. A ještě k tomu Megana. Ani kufr to nemá, podívej. A co? To stačí, na 12 jak dělané. Prosím tě, taky neděláš. Tady jsem vybral trasu. Pojedem tady po žluté, až na pedostezku. Tady. No, to se mi zamlouvá docela. Ale ukážu ti, mám Když na to nějaké mám fotky o to auto. tom. No podívej, to jsem dal na lodi, to jsem dal tady, já na louce, já upařezu. Jaké 12 ti měli poslat fotky? Já tady u Vořeky, ale nikde tam nejsem, no. protože jsem to fotil. Tak jedem. Jedem. Klobouky. Tada. Tak už pojedem. Tady jdem posilovač. Co? Ne? Koukám, ti to nějak nestartuje. Nějaké divné to je, no. Renault, no. Sakra, plně dneska koupené. A? Motor. No ty vole, nemůžu dát pozor. No, není tam motor. Není tam, viď? Tak, máš pravdu, z druhé strany. Au! Nemůžu dát pozor. Dáme klobouky na sedačky a se jim nic nestane. No, ale tam něco je. Ty jsi hňup, ty jsi tam zase nedal benzín, proboha. Nevíš kolikrát už jsi tlačil. Tak promiň, já už tak ze zvyku. Nikdy tam nic nebylo. Na tohle vysletěj 12. Benzín, základ přeci. 2 batožiny, žlutý pytel, kytaru. Už to máš. Když tam názíš ty batohy, proboha. Dobře, to jedem. Na co to vůbec tolik bere? Ej! No. Ty jsi taky hňup. To jsem tomu dal. No, také pěkné sombrero to bylo. To máš pravdu. Jen to čert. Tak. Jedem. Co? Furt nic? Jak to, že furt nic? Tak šáp. No, jsi na automechanik, tak se v tom trošku pošteluj, ne? Podej mi nářadí. Už letím. Kytara, jeden batoh, batožina, žlutý pytel. Taška s nářadím. Tady máš klíč. No, další. Klaďo. Co? Na co sekáčej? Ty jsi hňup. Robák. No, poštelujem. No, zabluj to. Co? Na co hoblík? Oblat budu 12. No, zabluj to. Do tašky. Tak ne, no. To je nástroj, panečku. To máš, abys mohl řezat zatáčky. Nevím. Teď už to pojede jak za mladá. Tak, snad už konečně pojedem. Pozor. No, ještě jsi tam dal ten karbez dandy. Bože. Nic nevidím. No? Nic nevidím. Dobře udělal, dobře udělal. Nevidím. Už vidím. Já mám batožiny. Ne, už zase. Žlutý pytel. Ty jsi takový blbec, ty vole. Sedu na tě, jdu dom. Beru kytaru, žlutý batoh, nic nedostaneš. Nějaký nasraný. Bože, to je takový hňup. Renaulta si koupit. Ani pytel mu nedám. Sakra, mykám všude. Koupím si nového. 3.